Jak říká nejmenovaný člen našeho slováckého krůžku Tonda Grbavčic, geny nevyštíš. Jak jsem vzpomínala ty manžele, to tak dva chlapi se baví a ten jeden říká, ty poslouchaj, jak se vlastně jmenovala ta tvoja za svobodná? On říká, no jak, Vlasta. Máte rádi akce? Prodejní? Jo, celkem jo, dostanete dva v jednom. Mně stačí teď říct jedno jméno, a tím je Martin Radkovič, a představím hned dva pány. Mladší a ještě mladší. Ty nám zaspívají písničku Naposledy koně vrané. Já bych ještě k té písničce dodal jednu věc, protože vždycky na duetách, a to byl přesně problém, když jsme dávali dohromady nějaký program, kdo co bude zpívat, kdo s kým bude zpívat, tak to už jsme věděli dopředu asi dva měsíce, kdo s kým bude zpívat. Prázdniny samozřejmě, písničky nenachystané. No a nám tuto písničku vybrala naše babička, protože ta poslouchá šlágr. Takže tu písničku věneme naše babičce, doufám, že trošku aspoň udržíme hladinu jak Zdenek Baťka. Uvidíme. Zvláštní nemá se mi má.
dětě ků, vrať mě z háječku, starodávné lásky zemí. Tady platí to, co už jsem říkala, co říkal ten Tonda Grbavčic. A keď Martin je takový, co z toho mladého bude? To tak vám vnučka sedí starečkovi na klíně a ten povídá, děvčičko, z tebe bude něco velikého. A ta povídá, no, dědo, třeba medvěd. A teď zvu další duo, otce a syna, zástupce rodiny Orlických, a abych to dala do souvislosti, tak jsou to vnuk a zeť jmenovaného Antonína Grbavčice. A ti nám přijdou zaspívat písničku Širůšek. Show my story, you must tell.